Vážené dámy, vážení pánové, nejspíš mě znáte, jmenuji se Karel Čapek. Vydrž, Dášeňko. Je to už 90 let od doby, co vyšel můj román Válka smloky. A i proto si Kiwanis Klub vybral jako své téma plesu postavy Karla Čapka. Těšit se můžete na kapelu Rytmik, ale také na skvělé ceny, neboť lístky na ples jsou slosovatelné. A dost možná se tam objeví některá z mých postav. Dorazíte, Harry Domine? Takovou událost si přeci nemohu nechat ujít. Navíc mám teďka spoustu volného času, když máme roboty. Užitečná věc. S těmi roboty bych byl ale opatrný, pane Domine. Může se to vymknout kontrole, ale na ples určitě přijďte. Co vy, kapitáne Fantrochu, dorazíte? Já už procestoval kousek světa, ale na plese v Podlesí jsem ještě nebyl. Budou tam mloci. Nevím, jestli mloci, ale zábava tam bude určitě. Proto všichni přijďte 14. března do pivovaru Podlesí na taneční ples pořádaný Kiwanis Klubem. Od 19:00 se na vás i tady s Dášeňkou budeme těšit.